Tak čuste, tady tohle je moje poslední videjko z celého okruhu Mae Hong Son. Tamhle za rohem už je půjčovna motorek, kde jsem si půjčoval tady tuhle tu červenou karkulku, se kterou jsem strávil 17 dní na tomhletom okruhu. No a teď už se budeme dále posouvat více na sever, a to konkrétně do města Qiangdao. Dneska jsem si ještě vyřizoval vízum, ať tady můžu být dalších 30 dnů, takže se mějte a čus.